Dobrý den, raz, dva, tři, raz, dva, tři, jo, aha, raz, dva, tři, dobrý den, Jitřenka, strč prst skrz krk, jo, já jsem připravený, jo, můžu, takže už to jede, jakoby. Vážení diváci, vítejte u dalšího dílu z pořadu Co je nového. A začneme netradičně ohlédnutím z burzy středních škol, která se konala 5. listopadu v Turnově na obchodní akademii a hotelové škole. My jsme zde oslovili Věru Jetelovou z kontaktního pracoviště úřadu práce v Semilech. Probíhá tady 20. ročník burzy středních škol. Je to takový veletrh vzdělávání, kterého přijalo pozvání tady 39 středních škol a my jsme dostali dotaci od Libereckého kraje na autobusovou dopravu, takže jsme vypravili 4 autobusy, které svezly celkem 296 žáků ze celého vlastně semilského okresu. Je to 20. ročník burzy. V těchto prostorách, vlastně v celých prostorách téhleté střední školy, ve 3 patrech, v každé třídě je několik středních škol, které se tady prezentují. Cílem je, aby žáci z základních škol získali takový přehled o školách, které jim nabízejí ty své obory, co vlastně obnáší studium těch jednotlivých oborů, jak se připravit, jaké známky mít, jaká je uplatnitelnost na trhu práce. A nyní se pojďme zeptat samotných studentů, jak by nalákali na svoji školu. Každý si tam vybere svoje. Vlastně pokud se chceš zaměřit na vědu, takže biologie, chemie, fyzika, tak jsme zapojení do projektu TechUp, kde odpoledne probíhají vlastně laborky a máme spousta nových vybavení, můžete se tam zkusit spousta zajímavých věcí, tak to je jakože mimoškolní aktivita. Dále třeba na jazyky, tak máme 3, angličtina, němčina nebo francouzština. A jako vedlejší, dobrovolný, teďka se otevírá kurz španělštiny, už běží ruština a latina, což je třeba dobrý pro budoucí doktory a takhle. No, ale myslím, že každý si tam najde to svoje a může se zaměřit na ten svůj obor a na budoucí studium, kam by chtěl jít. Čau, co jste za školu? Integrovaná střední škola Semily. Proč si myslíš, že přijít na vaši školu? Nevím, dobrý podmínky na učení, hodně se tam naučíte. Prostě kdo chce dělat se dřevem třeba ruční práce, nebo se starat o starý lidi, nebo stavět baráky a podobný. Tak myslím si, že tam jsou jako výborné podmínky pro vzdělání a výborní učitelé, takže můžou se toho dost naučit. A navíc tenhle obor má určitě budoucnost. A co třeba děláte na tom vašem oboru? Tak máme tady třeba tenhle Archicad zrovna, kterým vlastně kreslíme různé projekty. Pak ten obor pozemní stavitelství je to hodně rozšířený, je tam asi 4-5 hodin týdně, takže tam to je hodně zaměřený. Co na tomto oboru může přitahovat dívky? No tak pro holky, tam je hodně kluků ve třídě, že jo? Taky výhoda. Střední zdravotnická škola Turnov, nebude to nikdo vysílat, že ne? Tady demonstruješ právě co? Vidíte sami. Proč přijít na vaši školu? Protože jsme super, jsme nejlepší a zachraňujeme životy. Každý den, každou hodinu. Dobrý den, čau. Z jaké jste školy? Střední umělecko-průmyslová škola Sklářská, Železný Brod. A co na vaší škole děláte? No, máme 2 hlavní zaměření, technickou a výtvarnou. Technická je aplikovaná chemie a technologie skla. A ta výtvarná je design produktový a design skla. A vlastně pracujeme
V podstatě všechno, co jde dělat se sklem, u nás děláme a co jde dělat s chemií, to taky. Můžu se tě zeptat, co tady děláš? Já teďka právě provádím těžbu v těžebně dopravními stroji, harvestorem, který pokácí strom, odvětví strom a nařezá ho na jednotlivý sortimenty. Ty se tam zkoušíš nebo seš na této škole? Já na té škole jsem a těžbu tím provádím harvestorem. Z jaké školy jste? Vysokého na Rizerou. Co vám může dát vaše škola? Co nám může dát? No tak určitě, že praxi v oboru, že se tam vlastně jsou dílny, kde se naučíte přímo montovat auta, jsou tam i zkušební auta ze Škodovky a i různý, pak tam jezdí auta i na zakázku, takže i tam se můžete něco naučit. A pak tam je samozřejmě teorie, kde jsou i ty teoretické předměty a všechno. A pak tam jsou různý soutěže nebo exkurze, kde se člověk může i potom dostat někam dál. Tak my jsme všeobecně vzdělávací škola, ukončená maturitní zkouškou. A od druhého ročníku si studenti vybírají zaměření buď humanitní nebo přírodovědné. Předpokladem je, že budou pokračovat v dalším studiu na vysoké nebo na vyšší odborné škole. Myslím si, že tam je nadstandardní vztah mezi učiteli a žáky. Jsme malá škola, to znamená, že o každém žákovi víme poměrně dost a myslím si, že děti to vnímají velmi pozitivně, že prostě mohou přicházet nejenom s výukovými, ale i s jinými problémy, například za námi. Takže zveme na den otevřených dveří 19. listopadu od 15 do 19. A z Turnova se nyní přesuníme do Jitřenky, kde na nás již čeká Ondřej Šír. Od listopadu naše kino připravilo novinku pro diváky, jsou to tady tyto karty. Jsou to karty jak pro kino, tak pro kulturní dům. A jejich principem je, že pokud si divák za 30 korun koupí, tak má potom 5% slevu na všechna představení kulturního centra. Navíc funguje jako elektronická peněženka, která umožní divákovi, aby si na ní nabil libovolný obnos peněz a dal například k Vánocům někomu jako dárek přednaplněnou elektronickou peněženku, díky které bude moct ten obdarovaný potom v kině platit bezhotovostně touto kartou a ještě bude mít 5% slevu. Samozřejmě, že bonus na těch kartách je v tuto chvíli 5%, to znamená, že 5% slevy na každou vstupenku, ale ten divák, který už bude mít tu kartu, si bude moct do budoucna například přijít a na léto si nahrát jiný program, který připravíme slevový, který bude obměněný, bude aktuální a bude tam třeba i nějaká volná vstupenka, to ještě budeme muset promyslet. A do budoucna také uvažujeme o tom, že bychom umožnili rezervace přes internet pouze držitelům těchto karet. Takže pokud si teďka kartu koupíte, určitě neprohloupíte a je možné, že do budoucna ji budete využívat rádi a často a my doufáme, že se vám bude líbit. Kromě toho, že jsme zavedli vlastně prodej těch našich věrnostních karet, tak také si můžeme koupit nově od října vstupenky přes internet, to vaší platební kartou. Vstupenka vypadá takto, je to taková jednoduchá grafika, nicméně důležitý je ten čarový kód, kterým my vstupu odbavíme speciální čtečkou, na základě které vám pak ukážeme, zda je vstupenka platná nebo ne. Platná je vždycky, ale nesmí se kopírovat. Jistě se ptáte, proč mám za zády knihu. Mám na sobě knihovnický plášť a sedím na knihovnickém křesle před knihovnou. To proto, že knihovna dnes slaví 150 let své existence. A my jsme si v rámci tohoto výročí pro vás připravili výstavu. Nachází se tady v oddělení pro dospělé a začíná 7. prosince v pátek ve 14 hodin. Máme spoustu propagačních a zajímavých předmětů k tomuto výročí. Tvář těmto předmětům vtiskla semilská výtvarnice Lucie Čapková. A jak to všechno začalo? 16. listopadu roku 1864 byl založen čtenářsko-pěvecký spolek Jizeran a odtud se začala odvíjet historie semilské knihovny. Všechny letopočty a budovy, kde se knihovna postupně nacházela, si budete moci prohlédnout právě na výstavě. Knihovna zažila během let roky dobré a roky špatné a
jsme rádi, že můžeme 150. výročí knihovny oslavit v důstojných nových prostorách, do kterých jsme se přestěhovali v roce 2010, a to je v budově Jitřenky. Nachází se na náměstí ve středu města. My si myslíme, že to je výborná adresa a rádi bychom přivítali stále více a více nových čtenářů. Října se v Pojizerské galerii koná další díl z cyklu Příběhy paní hudby. Cyklus klavírních koncertů v podání Daniela Filipa Štoce, tentokrát na téma meditační hudba. Zároveň bychom rádi pozvali na poslední díl tohoto cyklu s názvem Jazz, který se odehraje 21. listopadu v již zmiňované Pojizerské galerii. Teď už k obvyklým pozvánkám. V sobotu 8. listopadu od 19 hodin proběhne v kulturním centru Golf Country večer, na kterém zahrají kapely jako Střípky, Hobrbule, Rusty Strings a Cepáci. Další pozvání je od samotné Matky přírody, která nás zve na divadelní představení Mlha. Hudba Daniel Filip Štoc. A my už vám přejeme krásný týden. Thank you.